Šuri, blahopřeju k vítězství, blahopřeju k hattricku. Vzpomeneš si, kdy jsi naposledy v lize nastřílel 3 góly v jednom zápase? Tak vzpomenu to nejtěžší, protože to se nestává moc často a bylo to určitě samozřejmě v Liberci a myslím, že to bylo proti Baníku. Proberem to postupně, první 2 góly přišly docela rychle, tady od Boži perfektní asistence. Tato spolupráce zdá se docela funguje. Jo, my jsme se o tom bavili před zápasem, že ať nic nemění a dělá to, co mu jde nejlíp a od něj si myslím, že až 80-90% prostě těch balonů, který centruje, jdou do toho místa, kam chce a do toho místa, kam většinou vím, že on to dává, takže tam prostě stačí jenom na tu přední tyč, kam mu to vždycky padá a myslím si, že hrozně moc balonů prostě dá tam, kam chce. A ten 3. gól, jak jsi to viděl, co se tam stalo? Tak nevím, jak to mohlo vypadat v televizi, možná to mohlo vypadat jako faul, ale bavil jsem se i s golmanem, že byl jsem tam první, špičkou jsem to dal do gólu a pak jsme se srazili. Myslím, že koleno na koleno, stehno na stehno, něco takového. Jak vůbec důležitý byl ten rychlý začátek, kdy jsme v podstatě v 16. minutě vedli o 2 branky? My jsme to potřebovali jako sůl, protože venku se nám nedaří, to víš sám. A bavili jsme se i v tom loňském zápasu tady, kdy to bylo přesně naopak, kdy jsme po 15 minutách 2-0 prohrávali a ten gól ve 3. minutě nám hrozně pomohl. A bylo super, že jsme se hned nezatáhli a ze standardky jsme si pomohli 2. gólem. Tímhletím zápasem bavili, jak je důležitý navázat na ten zápas Plzní i výsledkově, což se nám dneska podařilo, takže dneska předpokládám, že odsaď z Jablonce budeš odjíždět 100% spokojený. Tak samozřejmě má to samý klady to utkání, dali jsme konečně víc gólů, vyhráli jsme venku, udrželi jsme čistý konto, dali jsme gol ze standardky, všechno samozřejmě samý plusy. Nebylo to úplně ideální, to si povídat nemusíme, měli jsme tam i nějaký závary, dozadu nějaký zmatky, ale na to se nehraje, prostě hraje se na 3 body a na 3 góly venku.